Ano, Evropská unie je skutečně původcem této krize. Dokud bude Česká republika pod diktátem Evropské unie, tak vláda nic nevyřeší. Bude jen řečnit a na skutečný odpor proti této invazi nemá odvahu. Z této souvislosti mi dovolte citovat z dopisu, který jsem obdržel od premiéra Bohuslava Sobotky, kde mi přímo píše, cituji: "Pokud se jedná o přesídlení a relokaci uprchlíků do České republiky, respektive k nám, tak se k němu vláda zavázala v rámci celoevropské dohody, k níž přistoupila na základě svého členství v Evropské unii." Takže vláda tady přímo mi píše, že neodmítají nezákonné imigranty, ale přímo se zavázali k tomu v rámci dohody s Evropskou unií. Mám to tady černé na bílém, dopis od Bohuslava Sobotky, takže to je ta pravda. A v této souvislosti právě souhlasím s tím, co tady bylo naznačeno, že problémem je Evropská unie. A vy jste nám již 3krát, vážená vládo, zamítli návrh našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD na referendum o vystoupení z Evropské unie, aby občané sami rozhodli o své budoucnosti. Zde ve sněmovně navrhli jsme to již 3krát. A také jste nám zamítli letos v lednu petici více než 100 000 občanů online, offline, celkem dohromady, kteří takovéto referendum chtěli. A přestaňte už uklidňovat bláhově lidi. Spolupráce s Tureckem je iluze, žádný Schengen už neexistuje, žádná společná ochrana jeho hranic není. Frontex nebrání hranici, ale organizuje bezpečnou dopravu imigrantů do Evropy. Imigrační proud podporují organizace placené Evropskou unií, různé neziskovky. Policie bije v Německu lidi, kteří hájí základní právo na svou zem. A vy tady budete debatovat tak dlouho, až i u nás budou znásilňovat a vraždit komanda radikálních muslimů. Znova žádám nulovou toleranci nezákonné imigrace do České republiky. Žádné přijímání imigrantů.